ty je. Hanzi. A Millere. Díky bohu. Musíme být opatrný. Všude tady gestapo hledána. Fakt? Jo, to je hrozné. musíme být opatrný. Musíme se někam schovat, kam půjdeme. A kam? Nevím, musím to vymyslet, tak vyrážíme. Máš ty papíry? Samozřejmě, že je mám. Jo. OK. Ne, nevindavě. A proč ne? Já mám pocit, že nás někdo mohl sledovat. Všude je tady hrozně moc gestapa, všichni nás hledají a je to hrozně podezřelý scházet takhle v 10 hodin večer. Ve 2 lidech. Ale... Já nevím. Myslím si, že jsi moc prostě paranoidní. Nejsem paranoidní. Seš? Slyšel jsi to? Nic jsem neslyšel. Buď v klidu. Říkám, že jsem něco slyšel. Nic Někdo tady tady je. není. Někdo nás bude sledovat. Říkám ti, že tady někdo rozhodně je. Hanzi, tady nikdo není. A kdo by to asi udělal? Víš, jaký z tohohle může být průšvih? Musíš být sticha, jinak na nás naběhne nějaký SSák. Máš pravdu. Poslouchej, Hanzi. A dobrý Tady den. děláte? Dobrý večer. My jsme přišli randit. Ano, randit. My jsme gejové. My jsme Ne, spolu... počkej, nejsme, to nemůžeme být gejové. A jo, tak, my jsme přišli na Vánoční trhy. vánoční trhy v Dubnu. V Dubnu, ano. Po vánoční trhy. Přesně tak, výprodej vánoční. Ano. O vánoční. Po vánoční výprodej. Ano, Ano. ano. Jsou tady opravdu krásný. No, vy dva jdete se mnou. No, ne, my s vámi nejdeme, my jdeme na trhy. A my se ani Vy neznáme. nikam nashledanou. nejdete. Vy jdete se mnou. Ale jste jako člen policie, nebo jak to je? Ich bin ein SS-Sturmfurt Obergebuffier, Franz Beckenbauer. Ne. Jež, pan strážník, nás to hrozně mrzí. Ale já pospíchám domů. Manželka má doma svíčkovou. Já jsem jí slíbil, že budu v Jseš 8 teplej. doma, je 10. Jseš teplej. No nic, nashledanou. Poskle. No běž, Ne, vypadneš ty dokumenty. musíme pospíchat, nemáme Nemůžem. čas. Nemáme čas. Nejsmete! A hele, to jsou ty dokumenty. A mám vás. To rebel. Nesnáším rebely. A vyženu rebely z Paříže jednou provždy. Utekli jsme mu. Si nevšim. Aspoň nám nic neudělá, jsme v pořádku. Já výborný, že já nic neudělal, jsem si nevšim. Co ti je jako? Jak co mě? Jak co ti Co je? pro mě ty dokumenty znamenaly? No, Co jsme všechno mohli mít? mohli jsme toho mít hodně, já No to vím. si tak vidíš, jak prostě tam nechal. Tam radši měl nechat mě než ty dokumenty. Tebe? Víš, co jsme mohli mít? Ty jako fakt ty chceš? A my jsme mít absolutní svobodu. Zbavit se té totalitní vlády, která nám tady velí celý život. Si nevyberu pár papíru za přítele. A to ti kašlu. Nemůžu ztratit dalšího. Přes nějaký fotek. Lakomej. Vymýšlíš si. Jo, tak už se zastav. No tak. Já to tak nemyslel. Ty víš, že nedokážu na tebe být naštvaný. Je to tak. Tak kde budeme spát dneska? Vidím to na nějaký cash jako vždycky. Zase. Nic lepšího asi nenajdeme a vzhledem k tomu, že nám je v patách gestapák, asi bychom to měli zapíchnout někde v keře. No nic. No, to se dělá hustýho, že jo. Ale jsem vždycky byl lepší.